Zdravíčko dámy a pánové, jsem Filip, pozdravím vás u další videa ze hry Hercova jenom 4 z modu Great War za Rakousko-Uhersko a v minulé epizodě jsme vyřešili teda Rusko, které skončilo bolševickou revolucí a územními ústupkami Sovětského svazu pro spíše Německo. My jsme dostali vlastně jenom tady tohle dohromady. A ještě tady vznikla Ukrajina, ale tady ještě něco, jo, Finsko se ještě vytvořilo, ještě jinak něco, ne, už jo, ještě zaniklo Mongolsko, že? Jo, takže tak. A jenom s napětím očekávám, kdy začne, když se tady vytvoří Bělogvardějsko, začnou tady válčit Bělogvardějci s rudýma. A my jsme tím pádem teď převelujeme jednotky proti Francii, kterou se budeme snažit zničit, než do války hlavně vstoupí Amerika. To by pro nás totiž nebylo příjemné velice. To by pro nás vůbec nebylo příjemné. Ale jim tam ještě dosti chybí. A Itálie, to sice není takový problém, to bychom ubránili, ale jak vidíme, jim už chybí asi poslední, mám ten pocit. Oni, jim už chybí jenom join the entity. A pro nás je teda důležitý je sundat. Já to musím ještě přepravit jednotky. A máme tady nové výzkumy. 1918, máme 1915 teprve, a to už je Rusko dole. Takže zatím se to pro nás vyvíjí dobře. O, já bych mohl vyzkoumat podvozek tanku, tank prototype teda. Prototyp tanku vyzkoumáme. A to, ale 1916 bych mohl začít zkoumat ve velkém, to určitě bych mohl. Takže začneme zkoumat průmysl. Jo, já jsem říkal, že... Jo, bychom tady někde... Jo, tady máme ty letadla. Já jsem říkal, že... Ty Němci jsou tak slabí na to letec. Aha, nejsou, oni vyhrávají. No tak podpoříme Němce. Za prvé. Už máme 60 letadel skoro, takže sem dáme 20 letadel nad Německo. Ten dolet je celkem dobrý na prvoválečné letadlo. Takže tady tak. A vyšleme vlastní letadla i proti Francouzům, nad Francii. Ale já nevidím letiště. Já už jo, tady dobré letiště. Sice jich máme asi o dost méně jak Němci. No, takhle určitě ne. Takže tak, tak. OK, a ještě jednou. Tak, a ještě, aha, dobře. A teď ještě k tomu toto. A do toho ještě toto. Máme 3 vzducholodě, to je nice celkem. Jaký mám dolet vzducholodě, dobrý. Nad Londýn bychom je mohli vyslat. Tady tyhle si bombardujou pěchotu, prostě pozemní jednotky. Něco se nám bude krýt. Náš postup a ještě nad Belgii něco vyšleme. Tak, měli jsme mít připravení. Výborně. Teď máme toto. Přijmeme 2 divize. A tady přemýšlím kam dál teď. Jo, tady bychom mohli jít, že? Na ty výzkumné sloty, kdyby se nám hodili. Takže tak. A teď už jenom počkáme, až se nám tam doplazí naše armády. Protože jim to bude teda trvat hrozně dlouho. Tady udělám jednu důležitou věc, protože oni nějací nejdou ani po kolejích. Takže udělám prostě toto. A teď by to mělo být o dost rychleji, protože tady ti třeba vůbec nejeli po kolejích. Takže tady tak. Francouzi zas útočí, jo? To není dobré. Nechápu jak ty, ale teď už nás dávají celkem hodně ti Francouzi. Jenže mi tady už za chvilku tady dozřejmeme za prvé my naši armádu obrovskou a za druhé tady za chvilku mají Němci obrovskou armádu. Němci tam jsou dokonce možná i dřív tam dojít, no oni tam už jsou Němci dokonce. A teď už se nám ukáže jak moc silnou armádu vlastně máme. Jenže oni moc nechcou poslouchat úplně, ale jo jdou tam, většina z nich tam nějak tak valí. Většina. Nějací se flákají. Já tam počkám, až tam dostanou všichni a on to přetentuju a udělám to znova. A už tak se jako teď budu dívat kudy kam, kde byl ten chytrý útok. Teď jako si Francouzi vybrali to nejhorší dobu na útočení. Fakt tu nejhorší dobu si vybrali teď. Protože teď nemají šanci na postup, žádnej. Tak už tady máme všechny? Zjevně ano, takže já to...
přetentuju. Tady tak. Oni se ale asi nerozejdou, že? Ne, nerozešli se. Takže budeme muset zaútočit my. Ale kam? Tady toto... Tady by bylo krásné místo na útočení, takže vyšleme 24 divizí sem. 17 divizí vyšleme sem, tady dokonce Němci už útočí, jo. 15 divizí vyšleme sem. Dalších 19 divizí. Já nevím, jak teď jdou, ale moc. Dobře. Dalších 19 divizí vyšleme sem. A potom tady už máme jen taky zbytečky. Takže to vyšlo tak na random. Tak. Jinak byl bych schopný se ubránit proti Italům bez problému, asi nejspíš. Co teď dělají, jenom abych věděl, jo, oni furt klaimujou tu German Afriku, německou Afriku. Sověti nám posílali dvě divize na pomoc, což nevím, jestli dělají dobře úplně, jo. Nemyslím si, že Sověti úplně mají divize na to, aby nám něco posílali. A nám, vlastně nám to jedno, my chceme potom napadnout stejně ty Sověty, takže... Cože? Mě stejně... Počkat, tady nejde vytvořit Bělorusko, to mě trošku vadí, ale... To je škoda. Tak, a za chvilku začneme útok i my. Což už to jsou jako nějaký místa, kde by útok šel podniknout celkem dobře. Mně připadá, že se to přehodnocuje, ty jednotky. Já jsem je tam vyslal, tak oni se teď začnou zase rozbíhat do všech míst, což je dobře. Teď se snaží přes Belgii Němci protentovat se. Což nevím, jestli jim vyjde. Ale tady vidím jasný potenciál. Jsou tady místa, kde to půjde protentovat určitě. Třeba toto je ideální místečko. Zatím tam necháme krvácet ale Němce. I když už jsme tam taky mohli vyrazit. Oni furt využívají ty s těma čepičkama jenom. My už máme ty helmy a oni využívají furt jenom s těma čepičkama ty lidi. Toto se jim vymstí. Tady ten jejich útok. Oni útočí do dvou míst, no to se jim vymstí hodně. 66%. No to nevím, jestli udělali úplně dobře. 68%. Přestali útočit sem, chyba. Tak, teď je úplně napadnem vším, co máme. 81%. Jo, už ustupujou ve velkým dokonce. Ale furt tam mají obrovský počty divizí. Jak tak rád něco tam vyslal. Oni nám teď budou posilovat. A, výborně. No. Tak skvěle, teď zaútočí Němec, my tady chvilku počkáme. Počkat, kam valíte, nikam. Útok. A máme tady ještě dost divizí, máme tady. Takže podpoříme Němce ještě tady. A počítám tak, že tady ty ztráty se vyšplhají, máme jenom 19, jo aha, to je proti Francouzům těch 19 000 ztráty. Protože Rus proti Rusům už nebojujem, že vlastně, dobře. Kdo nám je vlastně dal ty ztráty nejvíc? Francie 16 000, Belgičané 2800 a Angličané 113, wow, tleskám Angličanům, tady v té válce jsou velice prospěšní. Jediný důvod, proč jsou tady Angličané, jsou kvůli jejich obrovskému loďstvu, které teď ovládá moře absolutně, což mě trošku vadí, že ovládají to moře, ale mám smůlu. Proč oni přestávají útočit na ty místa, na které mají sem tam? Tady jde o všechno. To budou ztrátit tak 100 000, myslím, při tady té ofenzívě. Ty ale fakt nevím, čím to mám podpořit, tady ten útok. Tady mají všude moc divizí hrozně. A furt tam vysílají pomoc další. Jak jsou na tom takhle? Na manpower. Mají 5% a mají tam, no oni tam mají ještě dost, to bude trvat, než je takhle zničíme. To bude sakra trvat. Tady je to asi nejlepší, to bude asi zde. Takže uděláme dost důležitou věc a to opustíme Němce tady na belgických hranicích.
Oni tam furt vysílají další jednotky, tyjo, to nedáme ani za nic. Fakt přemýšlím, kde by to šlo prorvat, ale nic mě nenapadá. To prostě neprorvem jen tak. Ty, ale moc, já se na to dívám, že ono by to šlo nejlíp tady, jako. Což je docela směšný. U té Belgie, že bychom to možná fakt prorvali. Jak vel... Počkej, co? Jo, aha, já jsi říkal. 16 až 19. Ty, jich tam není tolik ani moc, jako. To se divím, pozor, ale to... To bychom mohli vyhrát tady, ten útok. Kolika tam Němci útočí u divizema a prohrávají? Aha, no to nevím, jestli vyhrajem. Němci tam mají kolik divizí proti ním? Kolik bychom tam měli my? My jsme měli víc asi, kdybychom teď zaútočili. No, to ještě bez randa. Takže útok zatím selhává. A Francouzi ponorkujou naše, nebo německé loďstvo. Naše loďstvo je v pohodičce. Kolik jich je tady? Hrozně moc, ale hrozně moc. Jenže tam by to taky chtěl útok, takhle. Jak tady já počkám, já přestanu útočit a počkám, až jak Němci se budou rvát. Teď nebudu plýtvat životy našich vojáků. A místo toho se radši podíváme na nějaké další zákopy. Ty zákopy už máme silný. Ale proti Talianům bychom ještě mohli vylepšit ty zákopy. Tady se to bude muset bránit, jenom ty divize, které tam jsou, to budou muset to bránit, což není žádná sláva. Ty, ale to by nemuselo být špatný, protože Talián určitě Francouzům nevíde na pomoc, zatímco Francouzi Talianovi určitě převedou nějaký divize. To by nemuselo být špatný, tady ten útok. Už aby to bylo. Výborně, vylepšení dělostřelstva, to se nám teď bude hrozně hodit, tady to. A že jsme dali i toto. A ještě jedna otázka, jak to vypadá takhle a čeho máme kolik? Ty jo, my na tom nejsme teď, ale jo, jsme na tom dobře, já se jenom dívám tady na to. 4000 děl, 63 000 zbraní, tady je trošku problém teď. A jinak jsme na tom dobře celkem. No ale aby jsme na tom byli ještě líp, tak já odejdu od německých hranic. Já odejdu od německých hranic, třeba k Sovětskému svazu. Se přesunu zase. A zaútočíme až 1917, to je asi moc pozdě, že? Když teď je 1916, to by bylo za rok tady ten náš útok, který plánuju. No počkat, já to můžu vlastně udělat takhle. A jenom potřebuji tady uchovat trošku v dálce, aby ty divize neměly slabé zásobování. Takže tady tak. Je tady zatím někde sjednotím. Tak. Neměl by být problém s zásobováním. Zatímco Němci budou útočit o 106. Kolik mají ztráty Němci, jenom tak pro zajímavost? 430 tisíc, to je docela dost. Ale furt je to oproti... Spojenců, oni mají 210 tisíc, kde? A nejvíc mají, proti Japonsku mají 57, proti Otomanům mají 40. My jsme jim sebrali 9300 vojáků a oni nám kolik? 113? Co to má být? To jsou ty britské... ta britská armáda je absolutně neschopná tím pádem. Jsou tady, takže ty vyšleme, vyšleme do Stuttgartu. Tady tohle, nebo počkat, tohle takhle. Tady ty dáme do Frankfurtu. Tady ty připravíme do Mnichova třeba. Do Norimberku. A do Kolína. A
A já si teď krásně počkám, jim to pomaličku začne docházet, ty věci. Jenom otázka. Nad Berlínem už vyhráváme, ale prohráváme nad Rakouskem-Uherskem. Wow, ale tady to vypadá dosti nebezpečně taky. Ne, tady to držíme, to je v pohodě tady. Tady to Otoman vládá držet, ale já bych si měl držet vlastní Rakousko-Uhersko. Teď tady nebojuju, takže letectvo převelíme. Už taky jsme, ne, dostali jsme, dostali bombardovací ty, všechny tři nám padly ty bombardovací, to je škoda. Taky vyšleme sem všechny. To asi bude chytřejší. Tam to Němec vládne totiž, nad Francií, nad Belgií možná ne, ale to není náš problém v tuto chvíli. Takže si to užiju, že to není můj problém. A zatím budeme vyčkávat, kudy by to šlo prorvat potom. Jasný potenciál vidím tady v tom. A nebo tady by to taky možná vyšlo. O ne, strike. Stávka, nejspíš. Typuju. Počkat, dotýká se to... Ne, manpower to, toho se to nedotýká. Jo, je to stávka. Jak můžou stávku, a když jsme tady v té válce ztratili jenom 20 000 lidí. Já fakt jedinou šanci na... Kolik jich tady je? Tyjo, jich je tam ale zase jak... Jich je tam dost stejně, ale vyšlo tam stejně nějaký divize tam vyšlo. Vyšleme tam dvě celé armády. A uvidíme, jak to bude fungovat. Tam, oni tam teď ale zase přibyli. Zmetci. A tady to taky na nevypadá vůbec špatně. To je sice 18 jednotek. To ne, to nemám šanci. A tady u toho Belgicka to taky nevypadá špatně. Tady to podpoříme naší armádou a vyšleme tam jednotky z Kolína. A přiblížíme jednotky ze Stuttgartu a z Mnichova. Tady tak, teda ze Stuttgartu, z Norimberku do Stuttgartu a z Mnichova do Frankfurtu. Uvidíme, jak to tady půjde teď. Ty to tady to zvládají celkem. Tady budou útočit furt ty naše divizi, ty tam budou důležitý. Já teď počkám, až přestanou útočit naši spojenci, aby to byl čistě můj útok. A nikdo, a tyjo, tady ta je ta čím dál lákavější. Tady to budu podporovat, tady ten útok, když už nic teda. Tady to budu podporovat. A jinak budu stát, protože nemám co jinak dělat moc. Tady Němci už konečně i vyhrávají, zázrak. Lehce vyhrávají. Hodně lehce. Tady nevidím to nějak dobře úplně. Tady ta válka bude trvat ještě hodně dlouho. Já spolíhám na toho Itala, že vstoupí do té války. Jo. Počkej, war in Evropě, co dělá? Ježiš, on to má tak daleko ještě. On ještě potřebuje i... Tak to je blbý. Toto je agrese vůči nám. To je hodně blbý tady, to mě trošku vadí. Už by to chtělo. Vlastně, nebo on to nemusí? Asi to nemusí. Ve Francouzi se vsadím, že si zase rozbijou celý divize, že si rozbijou... Sakra, linii si rozbijou a my potom jednoduše zaútočíme. Jenže to ještě 70 dní. Dáme toto. Tady už to vypadá na tady už to vypadá na to, že... Ne, nepřestane ten útok. Litvíci, táhněte zpátky do své země a dejte mi tady pokoj, tady to je moje. No, spíš německá, ale brzo moje. Ale tady to taky vidím celkem dobře, oni tam mají ty... Ty bunkry už mají zničený, ty zákopy taky. Jak to vypadá tady se zničením?
Tady to taky dozničený. Tady taky vidím šanci na postup. A víc než té Belgii možná i. Jo, tam to půjde líp, vyšleme tam 24 divizí. Teda 24 divizí. Uvidíme. Když se podívám, tak oni jsou hrozně vyčerpaný, tady ty divize. No, ale... Zatím to s tím útokem ještě nevidím, takže všechny ty divize vrátím. Jsem si myslel, že už to proběhne, ale furt ještě ne. Furt ještě ne, ještě nejsou vyčerpaní pořádně Francouzi. Tady půjdem za řeku. Ale kdyby něco, tak tady vidím ten potenciál určitě. Hlavně musíme z toho Alsaska do Trinska, my tam jenom kazíme zásobováním. To nemá cenu tady útočit. Zásobování by se teď mělo rázem vyřešit. Zjevně ne. My tam už ani žádnou další divizi nemáme, WTF. Tak to mě teda zajímalo. WTF, jak může to tak málo divizi zabrat tolik zásobování? Já to je i Němce má, aha, to mě nedošlo. To bude i Němcem. Ale to i to vypadá tak úžasně na prorvání, prostě jednoduše. To budu podporovat tady ten boj zde. Spolehám na toho Itala. Už je v polovině. Si to ale budu muset hlídat, aby když už začne vstupovat. Když začne už vstupovat, tak... Sakra, jo, strike. Už to skončilo? Ano, už skončil strike. Když bude vstupovat, tak abych si to hlídal, abych převel jednotky k francouzské hranici. Jo, tady to taky nevypadá špatně. Tady jsou dvě potenciální, a tady toto, tady to vypadá velice dobře. A já nevím, čím to je absolutně. Oni tady mají zjevně dosti slabé ty divize. A hlavně, hlavně Němců tam postupuje hodně. To bude další věc. A jinak to je dobrý už. Necháme našim jednotkám chvilku oddychnout. Tak, útok znova. Teď to vypadá o něco líp, zautočíme sem. A už tak nějak vidím, kde, že by to v té Belgii fakt šlo protentovat se. Takže bych vyslal teď jednotky do Belgie. Oni fakt už nemají sílu vůbec, ti Francouzi v té Belgii. Jdem do Belgie. Ale musíme sakra rychle. Já tam zatím převelím další divize. Budou stačit tady do těch dvou míst bohatě, možná i sem. A jsme fakt měli pokrytý celý útok. Do Belgie. Tady se útočí stále, to je v pořádku. Výborně. Hodíme toto, i když zatím tanky ani náhodou nemáme. A podíváme se 1918, to je za dlouho, ale toto by se nám hodilo extrémně. Výborně, už jsou tu první divize, které budou podporovat náš útok. Počkej, vylodění. Ojojojoj, to se mi úplně nelíbí, ale s tím teď nic dělat nebudu. Stačí, že si hlídám Itala, který se chystá do války vstoupit.
Za chvíli jsem připraven. Vyčkám ještě chvilenku, to by mohlo stačit tady to vyčkávání. A zaútočíme s plnou silou. Tak. Takže neútočíte vy, vocasové. Tady tak. Teď ti taky neútočí, jo, úplně přestali, jsme na to úplně vykašlali. No, hned to vypadá líp. Že bych tam vyslal další divize. Nevím, jestli by to spíš nepři... Ale jo, vyšleme tam další divize. Tady máme dvě zálohy. Je čas, aby se mohli střídat. To vypadá opravdu mega dobře, tady ten útok. Takže kdyby se nám to podařilo, i když teď to vůbec ty procenta neroste. Mám trošku strach. Jenom tady trošku lehká změna. Teď ti útočí odsaď. Jo, dobře. A tady ti druzí... Ale jo, nechám to tak. 81% se to rozpadá, ta jich armáda. Tady jsme připraveni, zaútočíme spíše sem, uvidíme, jak to bude vypadat teď. A tady ty hodíme nahoru. Nevěřím tomu, že se ubrání, jo. Tak, dokonce tady to už vypadá líp. Tady ten útok. A už ustupujou. Jako tady ta zákopová válka je zatím velice nepříjemná. Tady se stále snaží ho vylodit. Naštěstí bez úspěchu. Jo, my, já už asi vím, kde jsme jim udělali ty ztráty. Oni se tady furt vyloďovali, ti Britové. Takže oni nám při těch vyloděních zabili třeba 100 vojáků a my jim třeba plácnu 3000 za každý vylodění. Ty, oni tady přestali útočit, vocasové. To musím podporovat. Ono to furt stoupá. Investujeme teď trošku do pěchoty. Defense teď nepotřebujeme, ale soft attack by se hodil. Já nechci uvíznout tady v těch zákopových válkách moc dlouho, jako. To by bylo celkem na nic. Furt 89, ale už padají. 90, padají. 88, teď tam zase přivolali nové jednotky. Jenže nemůžou přivolat nové jednotky furt dokola snad, tomu nevěřím. To je další nová jednotka, nám to klesá, ne že by nám to stoupalo. Jsem s tím podveden celkem teď. Co dát tady? Zpátky, jo, mohl bych dát ten slot výzkumnej. Já mám zastaré lodě, to nemá cenu ani vyrábět. Místo toho radši budu vyrábět konvoje. Teď je nám odpočinek teď. Já se jenom potřebuji podívat. Chápu. Takže tady teď vyšleme sem. Aby si odpočinuli. Tyhle furt jenom, jako já nevím, toto úplně nevychází dle mého. To nevinde. A nevím, jestli to je Němcama nebo nám, nemáme ty divize jakkoliv poškozený totiž, tady to nevidím, jak jsme na tom, já se na to podívám takhle. Bojujem tam vůbec? Tady bojujem hodně. Tady v téhle bitvě bojujem, co nemáme? No, jasně. Počkej, oni tady mají leteckou?
Mají leteckou převahu, Němci, Němce, co děláš? To zase budu muset řešit já, tady budu se trošku ale rozdělit tedy. Tady jich nechám 20. Sakra, jsem nenechal jsem tady 20, to určitě není 20. Nechám tady 20. A zbytek vyšlu nad Belgii. To je 85 letadel prostě, to musí vyjít. Mě by zajímalo, jak nám moc porostly ty ztráty. A tak to není moc o 10 tisíc. Takže jsme se nikam neposunuli za těch 10 tisíc. Oni jsou unavený tady ty divize. Já udělám takto. Takhle. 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 Tak. A dám tam bojovat ty, který nejsou vyčerpaný. A uvidíme, jak to půjde teď. Jestli to bude líp, tady ty se zatím odpočinou. No, vypadá to hned trošku líp. Ten boj tady. Sice to 85 furt, ale oni dostávají. 86, no, hned to vypadá nadějnějc zase. Teď bych to mohl udělat taky. Jen tady ti úplně nevypadají. To se tady bojují spíše Němci, jak my, jako. Takže, tady to úplně moc toho nezmůžem. Počkej, tady taky bojuje Němec? Proč Němec bojuje všude? Tady máme bojovat my, ne Němec. Proč to vede všude Němec? Máme ale zase dobrýho generála. Už máme tu leteckou převahu? Výborně, leteckou převahu jsme taky zvládli. Co to je? Tak toto je ale velký úspěch. Toto je obrovský úspěch. Jenže kdybych teď měl nějaký divize, který bych tam mohl vyslat. Ne, my je budeme držet takhle. Teď ti neútočí, jo, z nějakého důvodu. To je jedno vlastně. Tady není zapotřebí ani, aby útočili. Oni tam teď budou muset vyslat divize, což je naše chvíle, na průraz. Ale kde? Vidím místo jasný. Útočíme my, nebo kdo? My ne. OK. Vyšleme je zatím sem, ale. Oni se tam teď budou muset nějak dobelhat tady ty, no radši je nechám tady. Bo já už vím takhle. A tady ty sem. Toto je od Otomana, skvělá věc, co udělal teď. Teď tohle si dá obrovský problém. Ale zatím tak nevypadá, oni tam nemají vůbec potřebu převelovat nějaký divize, nevím proč. Nevím, jak to je možné. Oni na to úplně kašlou. Já doufám, že tam Němec vysílá už svoje divize. To je taký idiot ten Němec. Když už tam teď vysílá svoje divize, tak je to o dost lepší. Jakož tady máme jenom... Já tam budu muset vyslat snad vlastní divize, to není možné. Ale vyšlu je tam, určitě tam vyšlu. Vlakem. Když se může vyloďovat Brit, tak proč ne my? Zase vylodili, nebo co? Nebo ten upozornění, na vyloďování, aha. Jo, ještě mě zajímá toto. Jo, oni ještě musí udělat tady tohle, to... No to ještě chvilku ale zabere. Hlavně ať to udrží, ne, hlavně nesmí padnout přístavy. On tam vysílá něco. Zázrak. Výborně, my už tam taky vysíláme, ale... A celkem rychle. Celkem to frčí. Němec tam má svoje divize, tak vypadá. My taky už, pomaličku, ale jistě. Jsme tam. Stačí, aby jsme se tam dostali. Plesk, jsme tam, skvěle. Obrovský úspěch. A to znamená, že celou armádu, která tady válčí, já nevím, která to byla, jo, to je tady ta. Ne, ta, aha, tak nic. Počkej, tak to je tady ta? To
Počkej, která to je? Výborně, to je ona. Vyslat sem. Tady ty, všechny vyslat sem, oni se zas flákají. Tak, teď se zasloužíme o vítězství pořádně. Doufám aspoň. Hlavně to udržet, aspoň tady to, co jsme teď tady načali, musíme udržet. Oni tam teď budou muset vysílat nějaký divize, tím oslabijou, tím to pomůžou jako Němcovi prorazit. Tady furt útočí, jo, to jsou ubožáci, ti Britové. Ježíš, to jsou vocasové. Jo, a ještě bychom mohli. Tady máme obrovský armády. To sami uděláme tady ještě. Neútočte vy hnupové. Teď neútočte, až posléze se k tomu dostanem. Teď bude hlavní cíl teda nějak zničit tu Francii jako. Což jako nevím, kde berou ty divize. Ale gratuluji jim k tomu. Jaký ještě mají manpower, jen abych věděl. To je tady přes ty... Tyjo, jim se to furt zvyšuje, to je bordel. Aha, oni si dají, tak už mají 5% navíc, skvěle. Jsem opravdu rád. Za jich 5%. A já přemýšlím kudy kam, tady u tebe, tady u té Paříže by, ne, tady. Toto bude takovej útok, já se jim tady prohraju přes ty přístavy dál, to bude úžasné. Už to úplně živě vidím. Už tady je, tady tahle ta armáda. Ještě do chvilku to bude trvat, tady to ještě. Výborně, už jsou tady, takže je vyšleme sem. A teď se dostat k dalším přístavům bude náš cíl, aby jsme neumřeli na zásobování špatné. To by bylo nemilé. Ne, to by nebyl dobrý nápad určitě. Vyslali tam nějaký divize vůbec? Mně to třeba vůbec nepřijde, že by tam něco vyslali. Ale jo, tady to jde trošku vidět, že tam něco vyslali. Děláme toto, ať to nějak vypadá ten útok. Tady uděláme takový jednodušší útok, který nemá postoupit, má jenom je udržet nepřipravené, dokud se tady tyhle ty divize nehodlají připravit. Já doufám, že se hodlají trošku rychleji připravit. Cože, někde mě je to? Jo, to je zase ponorka, teda ponorka. Zase vylodění britské. Jak to věc vypadá? No, selekl, už jsem selekl, že tady začínáme nějak prohrávat. Ale dobrý, dáváme to. Za chvilku padne Francie. A s tím, jak padne Francie, tak už to bude jednoduché. Jich zas Otoman teď zautočil. Proč, Otomane, proč mi to děláš? Přestaneme, a výborně, Otoman přestal, zautočíme my. Tady vyšleme jednotky... Kde by to bylo tak nejlepší? Sem, vyšleme jednotky. Tady útočíme přes řeku, to bude blbý. Tady ten útok na to je blbý místo. To je hodně blbý místo pro útok. Kam je převelet? Jako věděl bych, ale ne, 80, zatím to nechám. Zde budu muset hlídat sice dva útoky, ale to zvládnu. Či jeden se určitě zastaví dřív nebo později. Tak, skvělé. No, dělej. Tak, skvělé, tady necháme jednu divizi, klasika. Necháme tady klasicky jednu divizi a budeme pokračovat v útoku. Tady udělám jenom jednu věc, ty budeš na chvilku zdržovat tady ty. A tady ten bude zdržovat tady ty. Dobře, tady to podpoříme. Tady to ještě chvilku zabere jako. To nevím ani, no to nemá cenu tady tohle.
Tady bychom se mohli vydat, tady není úplně kam. Američani. To je blbé, dosti. To je dosti nepříjemné. Jak to vypadá tady, tahle ta fronta? Oslabeně. A já vyšlu sem, když těch přístavů bychom potřebovali víc. Já nechám tady, budou tady vyčkávat. Ty jo, ale dělejte, není čas. Jak jenom 97, zrychlujte to. Jak 95, to nemůže... Co to sakra je? Ty jednotky jsou na sračky. Ježiš, ti mě dávaj. 92? Kde to berou? Já nestíhám postupovat, to je moc malá fronta na postup. To není dobré. Já už vím, já tam normálně budu muset vyrazit sem tady s těma divizema. To není možný. Udělám toto. To tady nikde není jako žádný lepší místo na útok. Tady jsou fakt nejoslabenější. 92, to furt klesá, jak je to možné? Podpoříme to takhle ještě. Ale víc už tam vážně nenainvestuju. Jim to vůbec nepadá, ta organizace. Takhle se ale nikdy nezničíme. 97 se to zvedlo o procento, ale to je prd. Na to, jak dlouho to trvá. A na to, kolik to stojí životu tady těch vojáků. O, ale tady máme další, skvěle, tak to můžu podpořit. Ale musí se jim nechat jako, že tam to tady dobře zlikvidovat. Já jsem totiž tam ty jednotky vyslal moc pozdě. Aspoň, že už to vím. Nesmí ho tam vyslat další, to by byl průser. Tady mám 23 divizí, které nic nedělají. Chyba. Velká chyba. Ale co s něma? Já už to vidím, co s něma. Podpoříme to tady. Teď mám 94, zase to zhoršilo. Teď se to zase zlepšilo a něco málo. Jenže ty, já nechápu, jak to dělají tady to. Nechápu, jak jsou to schopni nám vždycky ubránit. Výborně, research slot. Potřebujeme další nějaký pěchotní věci. A co dát tady? Já přemýšlím, že bych udělal to Polsko. To by měl můj vlastně, ne? To by měl... Protože to by jim sebralo Varšavu Němcům a takové důležité území. Co by to sebralo mně? Krakov. To je toto, možná i tady to možná. Hej, já si dám to Polsko. Dáme si polského vazala. Co nám bude hodit? Dřív než to udělají Němci. Dobrý, oni dělají revoluci v Africe. Takže není problém. Já nechápu, jak jsou schopni se tady jako zvládat, tady tu obranu. Nedochází mi to. Tady úplně zničený jednotky, furt se brání. Další ještě tam přijdou. V pohodě úplně. Teď jedna ustoupila, jedna přišla, jako to tam mají nějak tak vyměřený, že tak to má být, nebo... Tam přišla další? To není možný. To je snad zlej sen toto. To se mi fakt zdá jenom. A taky krásný vylodění a my to ani stejně nebudeme schopni to tady vymyslet. A já ani nevidím, jestli vyhráváme nebo prohráváme. To bych chtěl ještě další vylodění někde, na který bych mohl zareagovat o něco rychlejc. Já si myslím, že to bude mít krátkého trvání tamto vylodění, ale zjevně nemělo. Nemělo to krátkého trvání. Já tady přestanu úplně útočit, je o ničem. Tady půjdu sem a budu přemýšlet, co tam.
kudy dál. To já absolutně nevím, kudy dál. Možná tady. No spíš sem. Další vylodění? Ano, další vylodění. Tyhle, to je katastrofa. Já jsem nepostoupil ani o píť. Toto za mě postoupili osmani. A to já osobně vlastně jenom nepostoupil. Má jednotka se dostala jako první na nějaký území. No, čekám na ty Itálii. Doufám, že tam Francouzi zase budou chtít převelet nějaký svoje divize. Jo, už to tady probíhá. No, uvidíme, jak to bude. Jinak tady to vypadá, jak ještě zkontrolujem. Jinak to už vypadá celkem dobře. Mají vůbec Němci ještě nějakou Afriku? Nemají. Smutné. Já přemýšlím, jak se dostat do Francie. Přes co? Přes co se mám dostat do Francie? Že bych třeba jako vyhlásil válku, já nevím. Tady těm, ti nemůžou být tak silní. Nizozemci přece nemůžou být tak silní. Co oni vlastně jedou? Neutrality. Tak to je hezké. Tak to je hodně hezké. No, já bych to tady asi ukončil. Nepovedlo se nám absolutně zhola nic. Maximálně tady to vylodění. Toto je zákopová válka. Toto je fakt velká zákopová válka, kde se nikdo nikam nepohnul snad. Jediný, co jsme na francouzské frontě dokázali, tak je toto. Lucembursko jsme dobili. Jinak tato se jako moc nepočítá, protože tady už jsme taky zaseklí. Tady jsme se dál prostě nedostaneme, jo, a tady těhle s tím můžou přestat útočit. Už není důvod. No, já čím dál víc přemýšlím, jak dál, jako tady absolutně nevím. Já furt doufám, že nějaká tady z těch německých jednotek se tady někde vylodí, já tam přiběhnu. Tady s těma 40 co si divizema a rychlostí se tam rozšířím a dobiju Paříž a takové a oni kapitulujou. My jsme potřebovali kapitulaci prostě Francie, protože když kapituluje Francie a Rusko, nebo v Rusku stačí Sovětský svaz, tak se tam objeví, já už nevím, jak se to jmenovala, Frankfurtská dohoda, myslím. Něco jak Versailles, jak ve Versailles dohoda. Mám ten pocit. A ukončí se válka, Němci dostanou tady to území, plus tady to, ne, tady tohle to dostanou. Plus my dostaneme, když je v Itálii, teda ve válce, dostaneme toto. A dostaneme jednu kolonii zde ještě. A Němci samozřejmě dostanou půlku Afriky, ti dostanou skoro všechno, takže tak. A k tomu my budeme směřovat, protože tady tuhle tu válku nevyhrajeme. A i kdyby kapitulovala Francie, Itálie, tak ještě furt tady Británie. A kdykoliv se do války může přiložit Amerika. Což by byla katastrofa pro nás. To už bychom nezničili vůbec. Takže já jsem rád za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář a u dalšího videa čus.